Lenny, já vím, že jsem jako Santa zklamal. Přidej. Vezměte si i moji krev. Ano, jsem star. Postavil jsem kluziště pro celé město. Nesu sendviče, nesu sendviče, páchnoucí uličkou. Bratr Ned vám nese chléb s veselou písničkou. Zvony... Žhavá zpráva. Santa Claus je mrtvý. Vlezte nám do lékárničky! Že by lidé byli šťastnější bez dárku.